Trio Komorní dechové harmonie Brno se svým šéfem Zdeňkem Mikuláškem obohatilo nemocniční život v galerii Žlutý kopec v úterý 15. ledna. To trio vlastně začalo společně s celou komorní dechovou harmonií, která čítá 10 muzikantů plus dirigenta. A my jsme ještě vytvořili takové komornější, komorní uskupení, trio, které prostě je schopno hrát i v takových menších místech. Kdybychom tady nastoupili s celou dechovou harmonií, tak zřejmě ty lidi zabijeme s tím zvukem. Jak dlouho fungujete a byl to váš nápad? Nebo jo, pamatuju vás jako ředitele hvězdárny, čili to zřejmě hudba byla průběžně váš celoživotní koníček. Je to tak, já vlastně jsem začal hrát na klarinet v 18 letech a vlastně od těch 18 let nepřetržitě vystupuju až do současnosti, takže je to, jako bych řekl, spíš takový kůň. Nejradši hrajeme všechno. Protože je to tak, že prostě tehdy, když se hodí ta dechová hudba k té hudbě, kterou posloucháme, čili to je hudba renesanční, méně už pak barokní, ale hodně klasika, to znamená, jsou ti různí Mozarti, Beethovenové a podobně, to hrajeme velice rádi. No a potom ty takové, jak už bych řekl, i profláknuté věci z romantiky. Od Dvořáka máme asi kolem 20 věcí a dokonce jsme tedy zabruslili i do 20. století a dokonce máme asi 15 skladeb, které pro nás složili brněnští skladatelé, takže je to jako hudba vyloženě soudoba. Já jsem do toho Masarykova onkologického ústavu chodil na rehabilitaci a chodil jsem tam do těch bazénů a podobně. Vždycky jsem procházel, tak jsem viděl, že jsou tam nějaké ty věci, které tady se hrají, tak jsem jenom přemýšlel, kde to asi tak probíhá a podobně. No a pak jsem se stal pacientem, jo, a tak jsem se líbil těm svým doktorům, že se jim odměníme tím, že tady uděláme ten jeden koncert. Zdeněk Mikulášek, astrofyzik a profesor na Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity, veřejně vystupuje s triem už od roku 1967. Doplňují ho počítačový expert Jaroslav Strmiska hrou na klarinet a Aleš Novotný, učitel hry na dechové nástroje na základní umělecké škole.